Takže Lídka se startovým číslem 47, to si myslím, že je Lídka z Tábora, ale pozor. Brání číslo 1 má jeden ze závodníků velké problémy, dochází tam Eskimáky v radu až cítá na podruhé, ale vládu to přejede. Mati jde vidět, že je velmi rychlý oproti svým kolegům, takže za 8 branek velmi hodně ujel, takže budeme se asi chvíli počkat. Ale jak už jsem říkal, vůbec nezáleží na tom nejrychlejším závodníkovi. Vždycky ten čas dělá ten poslední, protože se bere ten čas toho posledního a ten první stejně musí počkat před cílem, protože musí dojet intervalu 15 vteřin. Takže teď má jenom ten první výhodu, že se to může hlídat, aby zbytečně nešťouchal a nedělal zbytečné chyby. Jak je zvykem, vždycky ten největší lídr, ten to vždycky pokazí. Jeď, Venco! Pojďte ho, Bobo! Už jeď, Venco! A s číslem 46 se nám na trať vydává Hlídka z Veltus v čele s Hrňákem Jakimem. Je vidět, že kluci si to hodně hlídají. Tak to trošku.